letošní konferenci SIMGAS, která je již čtvrtá. Konference SIMGAS je odborná technická plynárenská konference, která sdružuje odborníky v celém plynárenství od přepravy až po spotřebu. SIMGAS mám čím dál více rád. Přijde mi tady minimálně z mého pohledu čím dál jako lepší atmosféra a je to za mě důležité místo, kde se mají lidi možnost setkat a společně se domlouvat a koordinovat, jak to posunou dál. Letošním SIMGASem nejvíce rezonují témata, která jsou pro nás relativně nová. Jsou to emise metanu, je to biometan, je to vodík, je to samozřejmě vzdělávání. Od roku 2021 připravujeme naší páteřní soustavu na přepravu vodíku. Začali jsme tzv. H2 Readiness program. Dále připravujeme i několik mezinárodních vodíkovodů ve spolupráci s partnery z celé Evropy, abychom byli schopni dopravit sem vodík za konkurenceschopné ceny. V rámci kvality plynu je vodík a biometan prakticky moje dennodenní agenda. A velkou výhodu máme v rámci vodíku v Aši, protože v Aši je směšovací stanice, kde máme instalovaná nová měřidla, můžeme se na nich učit. Biometan, to už je prakticky pro nás dlouhodobá praxe. SIMGAS, to je konference odborníků a protože plynárenství je oborem odborníků, tak tady se potkávají ti, co toho o plynu a o plynárenství hodně vědí. Do 2 dnů je koncentrovaná veškerá esence těch technických dovedností a znalostí, které plynárenství potřebuje. A mně se líbí, že to je prostor, kde i techničtí lidi se můžou prostě potkat, můžou se vidět, můžou se spolu vyměnit informace a předat si zkušenosti, protože ten svět to dneska potřebuje a ne všecko si člověk musí zkoušet sám.